Sponzor pořadu Gamesell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách Gamesell a Facebooku. Tak jo, čus, tady je Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další kebab do ruky, tentokrát ze hry Hudíku. FIFA svět beta. Ano. Sorry. Já jsem zabudol na to, jak... Celý pokusy jsem to dal správně, ale teraz to nevyšlo, no. Tak jo, čus, tady je Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další kebab do ruky, tentokrát ze hry Hudíku. FIFA svět, beta verzia. Dobře, a ještě než začneme hrát, tak Hudík má pro vás jednu velmi důležitou informaci. No v podstatě se to týká toho, že mám nový kanál, protože jsem si povedal, že bych se zase začal nahrávat videa po mém posledním konci a mal by to být můj už poslední definitivní kanál. Po tom posledním konci myslím, že už jsou tomu 3 mesiace a je to hlavně pro tých, akože to tí, čo ma poznali z Mášovho kanálu, tak a nevedel o tom, že som znova začal, tak aby ste vedeli, tak môj kanál je v popise videa, tak keby ste chceli pozrieť, tak budem znova natáčať videa, tak. Dobře, dobře, takže to by bylo pro ten úvod tak všecko a já to stříhám a my se vám ozveme, až budem v samotném zápase, takže zatím čau. OK lidi, jsme zpět, jak vidíte, počkejte, jak se rozhrá, tak dobře, já hraju za tým Máša.cz a Hudí hraje za jaký tým? YOLO Condom Bar. Ano, přesně, takže jdeme na to. Chtěli jsme hrát jakože, chtěli jsme dát El Clásico, jakože Barcelona, Real Madrid, ale bohužel jsme nepřišli na to, jak se to nastavuje, takže nevadí. No, nám to nějaké mrtvé čínské šelijaké týmy prostě, mrtvé. Aha. Úplně, čo. Nevedia běhat, ale tento běhá, pozri jak běhá. Jinak jde, jinak šíha. No, ano, ano, som, je to v šanci, je to v šanci. Offside, offside. Jaký offside? Byl offside. Gol, nasaď mu, headshot, nasaď mu. Já to chytil, kapeš. A jinak já hrajem na Xboxovom ovladači, protože tak se mi lepší hraje, protože já mám FIFA skor na PS, ale aj na Xboxovom ovladači to... Jo, tak jasně, že na kontroleru je to lepší, než na klávesnici, jako to hraju já, ale já bohužel nemůžu svůj joystick najít, takže nevadí. Ani jsem to nepokušal. Jo, tak chvilku jsem hledal, ale bohužel. Snaha byla, víš co? Hej, to čo? No ale však mrtvé postaví, no však ho chyť! No maj ho, smaruj ho, no maj ho, seťaj. Tak ne, nevyšlo. A mám loptu. Kamo. Ty diváci teď. To keď dokončím. Půjdiš teraz ťa obrát. Hej. Dobre. Tuna. Faul, ale faul jako ze zadu, hej kamo, to nebylo přes míč. To nebyl faul. To byl těžký. Čekl beta verzi, prosím tě, to bylo. Narví. Ho! Viděl jsi to? Ano, mám šťastě vždycky. Kámo, to měl být gól, ale... Nevyšlo, no. Snaha byla. Hej, to přeneseme. Tak. Pěkně. Aj to moje málo být gól, jenže ty máš těž hacky. Jasné, no. Tě oberem teraz. Hej, nezdá ti, že ty hráči jsou nějaký rychlejší? Prosím. Či se ti nezdá, že ty hráči jsou nějaký rychlejší? Jako moje, jo? Ne, celkovo. No, lebo ani predtým, ne. Keď sme stali, tak tí hráči boli úplne mŕtvi, však kopol do tej lopty a neprekopol ani bránu. Kopol do... Dobrá. Do... neviem ani kam. No, ty týmy sú celkově hodne špatný, takže ani tí hráče popravde neznám. No, pojďte sa na tohle. Zrzuna. Čavo. No, super balón. Dúfam, že dáme ale gól, akože to neskončí remízou. To jsme tak skončili minulou hru len preto, lebo viete, no nevyšlo. Dobrá. Kurva! Já vždycky si spletu ty, tady to nefunguje jako, nevadí. Kámo, já musím taky najít ten joystick, abych mohl taky dávat. Hej, ty to tady zkoušíš, prosím tě. Jaký freestyle. Nevyšlo. Shit. Hej, to byl hack. Yeah, já jsem nechtěl mačkat esko. Shit. Tak tady ten tě obere, koukej na něj. Ideš, sen, čo to bylo? Headshot! Ne, to ber to, no. Dobře on. Ale tak jdi pro ten balon. Tak. To čo je?
Poločas, ne, však. Ano, hej. Tak rychle dáme tady myšku, tak jdeme na věc. Tak. Vůbec se nezdržujeme, já se dám trošku víc na hlasu. To čo je? Kamo, tato beta verzia je trošku zvláštna, čo ti povím, no? Takže pokud si tuhle tu hru chcete stáhnout, tak běžte na Origin, dejte tam free games nebo tak nějak a tam určitě tuhle hru najdete. Čo to bylo, more? Já jsem na tuhle hru přišel úplně strašnou náhodou, prostě jen tak jsem se podíval na Origin, jaké hry jsou právě free a nejednou jsem tam viděl FIFU a napadlo mě, že by z toho mohlo být dobré video, shit. Což teda doufám, že vás to bude i bavit, pokud budete chtít další videa z FIFA, tak určitě dejte palec nahoru. No, už jdem, nejdem. Není problém. Bože, to chce gol už prostě. Hej, ale to ťažko dáváme góly, keď hen, ty máš 400 ľudí v obraně a to mám dvoch. A jo. Hej, koľko, hej, ty máš 600 v obraně, však, ale však, hej, ja tu mám troch, vidíš to? No tak hraješ mašinou tak to, ne, formaci. No však já vidím. No tak mám to je hezky. Nastavené. No. Nastavoval jsem si to jinak, aby som mal viacej ľudí v obraně a nic z toho. To co... Kamo. Hej, pozri, koľko tam máš? 220 jich tam vidím. Ale to ovládání bych musel ještě trošku poladit, protože jak si to někdy hodně často spletu. Dobrá. Ne, shit! Nevyšlo. To byl jaký profesionální výkop? No běž ty chudec blondiatý. Hacker vám, vidíš ho? To je hacker vám. Přesně. Kámo, já jsem teď nevěděl, čím se svičil. Ale seber mu to. Dobrá. Ne. To si mohl dávat gól, ale teď. Já jsem chtěl centrovat, ale nevyšlo. Tam jsem to nechtěl, ten balón, ale to nevadí. Dobře. Škoda. Bež! Škoda, no. Že na klávesnici nejdou nějaké klíčky. To je vlastně jenom na joysticku, ne? Nevím. No ne, tak na klávesnici možná to jde, ale strašně složitě podle mě. Dobře. Kurva, jo! Ne. To není fér. Je to tam, co se mačka, čím se raduje, yes. Mačkám se... celý ten trápko nějaký, jak se to pí... Ale to je moc krátký čas, bože. To jo, no to, jež, to jsem nechtěl dávat escape, srác. Koliko mám ještě času, pozraj úplně nějaký pár... 80 minut a 10 minut máš jakože. Takže nestíháš vlastně. To ještě rozchodím. No to nerozchodíš, kámo. A jestli dáš gol, tak... Hen, toto žlutá, ano, schodí, ale ano. Čau, žlutá, no, dobrý. Dá, no, odklikni to. Máš, ty chuběc černý. Hej, proč to nejde odkliknout? Lebo získám čas, ne? Viděl jsi ho? No, mesím po hlavě, mesím... Hen, toto bude golec. To darme. Hen. Ale no, byl tam kusek. Jenom 5 metrů vedle, ale tak jako nevadí. Ale rozchodím to rozchodím ještě. Jsem se nějaký golec teraz nahodím. Hen, to ani neskušaj, kamo, ty blondiatý hekruan, či čo to je. Zrzek. Jdeme. Hen, gangbang, 400 vás je. No, brš, dostal, hen, chápeš tomu, ale ty máš 400 lidí v obraně, já to mám troch. Ty máš tak šťastie, že to mám zle nastavené, že inak by som ťa tu zjedol jak hen, na to. Gol! Co to bylo za střelu? Lebo nevieš hrať, idu. Bože, videl si to, on spadne. No, tak je to nevie, hen. Je to tam. Náš to. Dáme odvetu, ne ale. Jakú odvetu, bože, nevieš to hrať proste, zmeni si taktiku, to je trapný. Dáme ešte jeden zápas, pojď, dáme ešte jeden. Chápeš, ja sa musím dostávať cez 400 hráčov. A tam idem, oj, tam má 200. Tak počkaj, ja si tiež nasím takú pusík taktiku, vydrž. Idem na to. Tilej, príjmi to. Však, hneď to príjmem a dám ťa dole. Máš formácii, ne? Máš 4-4-2. Tak si to tam nastav. Však, idem si to nastaviť, ja si dám 8-2, vieš. Ja si dám nejak 5-5 niečo, no je tu aj 5-kova, však tu musí byť. 5-kové, áno, 5-2-1-2. Dostan sa mi cez obranu tým bukvica. Chcem vidieť. Pome. Ukáž sa. A teraz sa ukáž tým. Ajčak. Dobře, já si změnil se drezy. Já jsem sice domácí teď, ale dám si pořád ty černý. A nebo ne, tak víš co, ty si vem tam ty a já si nechám ty žlutý. Ty pěkně trapný žlutý, OK? Tvoj, continue. Dělej. No, tak co bude?
Však daj continue, ne ty chujec. Ale vyber si drezy, dej ty černý. Jak je tam continue, mi se to ukazuje. Ty si chujec, zle to, ty to nevieš nastaviť, prosím. Však ja som dal continue, ja som u výbieru drezy. Som to kvitol. Tak mě pozvi. Keď sa nauce nastavení. Jo, dobrý, pozvi mě, prosím tě. Jak? On ťa pozval, však livni túto hru, ty imbecil. A když sa mi livl, ne? Ne, nelivol si ju. Mne ťa nejde pozvať. Udělám to ja. Táto hra je tak zabugovaná, sprosta beta. Už jsem tě pozval. Aha, sorry, nejde to. Ježíši, lidi, mi to opět stříháme a ozveme se vám, až budeme v dalším zápase. Takže lidi, další zápas bohužel nebude, protože se nám nejde na sebe napojit vůbec, nevíme, čím to je. Každopádně to zkusíme do příště pořešit a pokud se vám tohle video líbilo a budete chtít další videa na FIFU, tak určitě dejte palec nahoru, můžete to napsat i do komentářů a určitě se nezapomeňte podívat do popisu videa, tam bude teda ten Hudíkův kanál a jo, mějte se a zatím teda čau.